Mám vás na kanálu Cesta hráče u dalšího Sealedu Arena Open, první den, kdy hrajete Sealedy do té doby, dokud máte gemy nebo goldy, kdy vstupný je 5000 gemů nebo 25 000 goldů. Cílem je vyhrát 7x, než máte 2 prohry, abyste se kvalifikovali do draftu druhého dne. Já jdu hnedka na to, když otvírám boostry, zvažte, jestli dáte odběr tomuhle kanálu, aby vám neutekly podobný videa, pokud vás zajímá Magic Limited. A já už jdu na to. To jsou tady tři dobrý červený. Rára, modro-červený, fajnový mage, dobrý černý. Jako rára určitě fajn, ale je to vždycky o tom, co nabízí celý ten pool. A když se na to hnedka mrknu, zase si vyndám všechny karty, který by teoreticky šli hrát. Uvidím, co z toho vznikne. V černý je docela dost. To je dvakrát Warlock. Embusher. Tady vracení jako černá vypadá. Karetní výhoda dost solidně. Černá vypadá hodně solidně oproti těm ostatním barvám. V červený jsou nějaký agresivní věci a nějaký removal, což taky není zlý. V zelený Hunter's Talent. Které je určitě super. Taká karetní výhoda. Ten Sticky Tongue Sentinel, který ten talent umí vracet do ruky. Takže ta zelená vypadá hodně dobře. Nebo hodně dobře. Jako má tam dobrou synergii jednu. Jsou nějaký další zelený dobrý věci. Zase tady ten Entrancer, který je fajnovej. Tady to lízání karet úplně dobrý není. To by bylo dobrý, kdyby se měl fakt hodně super dobrý žáby. Tohle to by teoreticky zahrát šlo. Tak když se na to mrknu klasicky na to, jaký mám bytosti, jaký mám spely, tak se podívám nejdřív na removal. Ten je teďka zastoupený ve všech barvách, nebo v bílý jenom Vanishing Light. Je tady jeden ten bezbarvej, který tady tu kartu si myslím, že zahrajete vždycky v Sealedu, protože to prostě removal na cokoliv. V černý Saver. No, v černý je jeden removal, pak je tam nějaká karetní výhoda, nějaký discard, lízání karet. V zelený je ten Hunter's Talent a polyvolo, protože dva bite spely a cash grab, který dokáže hledat i ten Hunter's Talent. V modrý je karetní výhoda a vracení, to není zlý. V červený jsou dva takový pseudoplošňáky. Jako tu zelenou bych hrál asi nejradši s tím Hunter's Talentem, ale uvidíme, co ten balík nabízí. Když se na to podívám, tak hnedka vidím, že nebudu hrát bílou, protože tam je nejméně karet. Jsou tam sice věci, které jdou pěkně do šířky, jako ten carrot cake, třikrát tady ten králík, ale to je všechno, nejsou tam dvojdropy, je tam jeden dvojdrop plus ten carrot cake. Což je dost málo, takže tu bílou rovnou můžu vyřadit, to určitě hrát nebudu. Tady to můžu hrát v zeleném balíku každopádně, takže to vyřazovat nebudu. Co se týká nějaký spleše, tak zase tady jenom jedna zemka a nic dalšího. Takže splešovat tady nebudu, ale to asi ani nemá význam. Co se týká nějaký modro-červený, když už tady máme tu zlatou legendárku. Tak ta určitě nenabízí to nejlepší z tady toho půlu, takže to hrát nebudu. Jako jsem si jistý téměř, že budu hrát černo-zelenou, protože v černý je dvakrát ten Warlock, který je skvělej. Nějaká karetní výhoda, to je nějaký kombíčko na life gain trošku. Tady ten skvělej snake, pak je tam nějaký removal, lízání karet. Tady to vracení, když vrátí toho snakea, jak to bude, to je docela brutalita. Takže černou určitě, jako má tam dvojdropy, takovýhle. A k tomu klidně si myslím, že můžu tu zelenou, protože tam má nejlepší karty.
To má toho Sentinela, který v kombinaci s tím Hunter s talentem, takže si myslím, že není o čem. Tato červená určitě tak dobrý věci nenabízí, takže tu rovnou vyřadím. A jenom ještě teda promyslím tu modrou. Protože v modrý je zase tady ta žába. Plus tady ta žába. Takže jako dobrý žáby. Je tady dokonce i ten Pond Prophet. Tady ten druidík, ale který je jako dost přísnej tady s tím magem. Takže modrozelená by jako taky nebyla úplně zlá. Byla by tam nějaká karetní výhoda. Tohle hrát nebudu. Tohle taky ne. Ale stejně si myslím, že ta černá je lepší než ta zelená, než ta modrá. Removalu budu mít dost. No, to je úplně jasný, to není, no, ale v černý je ten Viper a dvakrát ten Warlock. No, to si myslím, že bude lepší než ta modrá. Že tohle bych klidně nasplešovat. Mohl zkusit. A ne, nebudu. Tak, to mám pořád hodně karet. Ty scaly asi hrát nebudu. Combat triky tak potřeba nejsou. Removal hrát budu. Ten Calling Rebirth taky, protože tam, ať už ten Ambusher, tak ten Warlock. I tohle dokáže něco pak, no i když to stačí asi jeden, kdyby jsem vracel. Jako tady to si myslím, že zahrát můžu. Otázka, jestli hrát ten discard bez nějakého, no když je tady ten Warlock, by jsem hrát mohl. A co se týče toho Overseera, tak tam tři věci, co dělají food. Čtyři věci, co dělají food. A jednu věc, která dělá forage. No, jsou čtyři, to ani až tolik, no, tak to hrát nebudu. Tady z těch kouzel si myslím, že budu hrát všechno, kromě asi tohodle. Budu hrát i ten Direside, i ten Stargaze, ať mám nějaký lízání karet. Plus ten Cash Grab. S tím, že budu mít 1, 2, 3, 4 removaly, což není tolik, ale tohle je taky removal, 5, plus nějaký dobrý bytosti. Je teda otázka, nakolik tam chci hrát ty asasiny a toho klerika. To ten klerik, nebo tady ten netopír je dobrý, že má detach, tak ten k sobě jako nic extra dalšího nepotřebuje. Protože to prostě lítačka. Lítačka s detachem, která je fajnová. Ty králíky tam asi hrát? Chci mi přijde, no i když možná ani ne. Jako máme lepší věci, které se budou vracet ze hřbitova. Jako s ničím extra to nespolupracuje. Že bych potřeboval ty tokeny. To radši budu mít věci, které jsou rychlejší a budu tady pak šaškovat nějak s tím Sentinelem, s tím Hunter s talentem. S lízáním karet. Tak to vyřadím rovnou. Tohle je skvělý, to tam nechám. A je to o tom, jestli teda hrát tohohle klerika, který se s ničím moc nekombí, kromě toho asasina, ale tak neumí to blokovat, tak to tam hrát nebudu a vyřadím jednoho toho asasina, i když ten asasin je dost hrozný sám o sobě. Jediný, s čím je to dobrý, tak je ten Harbinger. To hrát nebudu, ten má, je to fakt jako slabý, ten Assassin, zase tam radši zahraju asi discard, nebo tady to duo. Nebo teda duo toho Overseera.
Otázka, jestli tam hrát ty Scaly. Bytosti mám 14, to není špatný. Zase splešovat nebudu nic. Tohle si myslím, že potřebovat nebudu. Lízání karet, tohle je dost pomalý. Jednoho králíka tam dám, ať mám nějakou větší bytost. Artefakty, enchanty ničit nebudu. Teda otázka, co tady s tím discardem, no, jestli ho tam náhodou nezařadit. Když tam mám ty varloky. A možná jo. No, takhle to nechám. Jdu do boje. Je tady první zápas. Ruka, kterou nechávám. Krásná křivka. Na třech manách si zahraju i toho. Pont profeta. Začnu tím duem toho profeta zahraju, ještě asi před tím grotem. Jako můžu útočit a zahrát saver, ale tady ta jedna trojka si myslím, že tam budou horší věci. A teďka už nechci další země, tak to groto zahraju. Tohle si nechám, i když nemám myš. Tak je to další discard s tím varlokem. Jestli soupeř zautočí, jak to bloknu oběma, to je jasný. Může mít samozřejmě combat trick nějaký, ale tak to radši ať zahraje teďka. Nebo tak. To mi nějak extra nevadí. Příští kolo zahraju discard. Jestli zahraje bytost, tak budu mít removal. No a pak si prostě potřebuju něco líznout, no. To je taková klasika. Doufám, že nezahraje dvě věci, abych se mu... Že když tady to nezahodí dvě karty, tak je to dost strašný. Jako na myš samozřejmě čekat nebudu. Není zlý. Vidím, že soupeř neměl žádnou čtyřmanovku. Tak je to dost podezřelý. No, útočit nebudu. To vyměním za toho geka. A dalším kolem můžu zahrát tohle, no. Tady je výhoda, že když tím vracím toho varloka, tak soupeř si nejdřív lízne tu kartu. A pak až mu ji zahodím. Takže dobrý kombíčko. No, tohle je blbý, že se ta karta nebyla do ruky a vyhla se removalu a nemám dvě černý, no, tak to je blbý. No, vidíme. Když soupeř zautočí v oběma, jak tam pošlu ambushera. Tak soupeř možná nějaký removal mít bude, ale jestli ne, tak to vyměním zadarmo za tu 1-3. Tyhle 4-2 se zbavím tím saverem a který mám furt ten kotlík ještě. Tohle se jen tak nezbavím. Musím ten kotlík použít, no. Tady určitě pojedu, protože ten Hunter's Talent chce mít bytost ve hře. Mám ten saver pořád na tu 4-2, takže tohle kolo rozhodne, co tam soupeř přiloží. Jestli to bude removal. Dobrý, tohle bylo úplně ideální. A
A zahrál by soupeř neměl nějaký combat trick náhodný, i když myslím, že tam žádný takový není. Co by to obešel? A tady... No, teď je to na soupeři. Aby si něco líznul. Já už jsem předvedl asi to nejlepší, co ten balík umí, tak uvidíme, co tam má soupeř. A ještě tam mám toho Vipera. Si začnu přidávat životy, aby náhodou mě soupeř nějak neustřílel z ruky. A soupeři zahodím kartu před útokem, myslím, že to bude zem. To jo, útočit. Točit snad ani nebudu. Protože si chci líznout kartu za ten talent. To jo, Forager. Je dost solidní. To jo, tak tady prostě to vyhrála ta kvalita těch karet, který jsem předvedl. Oproti tomu, co předvedl soupeř. Je tady druhý kolo, zatím mám 1-0. S tím kvalitou našlapaným černozeleným balíkem. Dobrý, že tam mám toho Harbingera, abych dal soupeři damage, mohl se mu podívat do ruky. To ještě, to ten Sentinel tady v tom balíku má plno skvělých cílů, který může vracet. Určitě zahraju. Cash grab. Co potřebuji nějakou zemku? No, zem asi nepotřebuju. K svému toho Pont Profeta. Dobrý s tím Sentinelem. Ale začnu určitě tím Harbingerem. Jestli mi ho soupeř zabije, tak bohužel. Je dobrý, že může útočit do toho 2-3 reach. Škoda, že nezahraju Hunter's Talent s nějakou bytostí. On zahraju Warlocka, ten může blokovat Pont Profeta. To věc přes dvě červený v černozeleném balíku. Zajímavá. Karta. Ta Wolverina je nepříjemná. Bych potřeboval něco s detačem. Ano, přesně tak. Tyto balíček ví, co mi nadělí. To jsem zase rád, že balíček se snaží, jak může. Balíček je kamarádský. No, tady útočit nebudu. To radši potraduju. Když se soupeř vyloží nějakou další věc, tak otočím Sentinelem ten Hunter's Talent. A pak už bych to mohl snad nějak uhrát na karetní výhodu. Sakryš. A pošlu oba. Jestli soupeř nedouble blokne toho Warlocka, aspoň zahodím nějakou kartu. Dobrou. Uvidíme, jestli tam má nějaké dvě červené karty nebo něco normálního. To radši zabiju toho Rampagera určitě. Je otázka, jestli tam ten Sharpot vykládat nebo ne. A podívám se, co mi přijde. Chtěl by to nějaký lízání karet. Nějaký tam mám. Ale asi jo, ten Sharpot vyložím, protože si myslím, že soupeř na to ničení artefaktu
Hrát nebude. No, když zase kdyby měl nějakou velkou bytost, by to asi zahrát mohl, tak to radši používat nebudu ještě. By teď vložil něco fakt velkýho. A no, zahazovat nebudu, i když to soupeř příští kolo může zahrát. Se potřebuji zbavit té patroly. Jako soupeř možná, jestli si lízne bytost, tak to ani zabíjet nebude. To zem vyložím, kdybych si líznul Stargaze, ať to můžu zahrát za hodně, případně ještě vyložit zem. No, jestli teďka zahraje ten removal, tak tady to mi bude do konce hry smrdět na ruce, no. Nic moc, situace. A je Sticky Tongue Sentinel. Ještě, že tam mám Pont Profeta. Si můžu nalízat karty. A přiblížit se k nějakému lízání karet nebo removalu. Nebo k tomuhle. Já to teďka hrát. To bych musel obětovat. Dvě bytosti. A on se mi nechce. Když tady jsem měl asi zaútočit tím varlokem, abych to vyměnil za to duo, soupeř by měl co nejméně permanentu tady na toho frajera. To asi byla chyba. Doufám, že teďka nelízne něco takového. To mě dost vytrestal. To bylo asi to nejhorší, co by se mohlo stát. To taky nic moc. No, aspoň můžu zahodit kartu. No a teda otázka, jestli chci tohle zahodit. Nebo obětovat furt a nechat si to dát za 3, to asi bude lepší, furt si myslím. Bych mohl obětovat Pont Profeta, no ale ten když blokne něco, tak to jako by přidal 4 životy tady proti tomu. Tak tady to nevím, jak se vykládá. No, dobrý. Tak uvidíme, jestli to se soupeř nechá dát. Za 4 asi ne. Když to příští kolo pošlu. Jo. Tak ten saver bylo dobrý draw, protože se zbavím té 3 dvojky, jestli teda soupeř nemá removal samozřejmě. Počul všechno a konec. Krása. To je. Viper je dost přísný, takhle v pozdější fázi hry. Kor, když soupeř nemůže zahazovat nepotřebné karty.
Bude další kolo, zatím 2-0 tady s tím luxusním balíkem. Tuhle ruku nechám, budu tady grotem hledat černou. Že tady mám dost černých karet. A ještě zelená asi lepší než drátem do voka, kdyby jsem neměl další zem. Tak by to bylo ještě podstatně horší. Tady aspoň díky tomu saveru si budu moct prolíznout tím overseerem. Případně zahrát toho sentinela na to groto nebo něco takového. A když to skoro bylo o tom, ten saver použít na toho profeta. A to blokovat nechci. Píla. A teď to asi zahrát potřebuju. No, doufám, že si líznu zem. On toho profeta se aspoň můžu tím sentinelem vrátit. Soupeř může vyložit 3-2 králíka s dvěma malejma. Ajaj, to jo. Pošlu. Protože se chci soupeři podívat do ruky. Zahodit mu něco skvělýho. Jo. No tohle musím zahodit. Kdyby zautočil s tím Phineasem, tak by to bylo skoro game over. Jako furt tam má ty vrata, ale těch se dokážu zbavit. Protože myslím, že musí zahrát tohle kolo dokonce. Jako tady ten králík, tady s tím by to lízlo kartu, tady by to všechno posílil. No, nějaký zahazování karet by se určitě hodilo. A tady tím bych si pak vrátí nějakou bytost. Teďka bych sem potřeboval to zahazování dvou karet. To by bylo úplně luxusní. Když se utočím tím warlockem, tak soupeři zabiju toho Lilisplash Mentora tím ambusherem, ale nevím, jestli je to, co chci zrovna vymýšlet. To další možnost je vyložit sentinela jen tak. Nebudu nic dělat. Uvidím, co předvede soupeř. Třeba ještě přiloží nějaký bytosti, když do té invokace si myslím, že moc přikládat nebude. A ještě modrá. A tohle mi nevadí, i když to bude větší samozřejmě. No, tady si líznu kartu.
No, teď je to zajímavý. Zajímalo, co se stane, když pošlu toho Varloka. Tak to super blokne těma dvěma. Budu muset zahrát Ambushera. A uvidíme, třeba to neblokne. Ten mentor byl to nejhorší, takže toho se zbavím. Zahraju Sherpot, který s největší pravděpodobností použiju na ten talent. To se mi... Sakra. Ten super. Prostě ví, jak na to. Můžu poslat Ambushera. Soupeř vymění za tu 2-4. No, tady soupeři zahodím. Uvidíme, jestli zahodí vrata nebo tu druhou kartu. Tak tím pádem zahraju toho bodyguarda a zvětším si ho na 4-4-3. Abych mohl útočit tady do těch. No, 3-3 jaký není špatná, akorát, že příští kolo si nelíznu za ten food. Takže to radši udělám takhle. Příští kolo si líznu další kartu. Tohle je dost nepříjemný. Se vrátí králíka, jasný. Bych pak fakt potřeboval dát soupeři nějaký damage. To pošlu takhle, sice přijdu o zbytečně o dvě bytosti, ale jestli nebude double blokovat toho Warlocka. Aspoň zahodím něco dobrýho. Že tam nemá něco lepšího než toho králíka. No, jako nic moc. Se bych potřeboval Vipera nebo něco takového. Prostě nesmím soupeře nechat vyrobit si token. Jako jestli tady zaútočí, tak blinkovat ho nemusí vlastně, takže to je asi v pohodě. Dobrý 3 damage. Asi líznu další kartu, to je jako ten Overseer teďka. V téhle hře už líznu asi 3 karty, což je dost slušný. Tady to použiju, protože si furt můžu odemlít. To je škoda.
Odemlít tu veverku, která vrací ze hřbitova. Škoda, že tam nebyla kousek dřív holka. Ale určitě ji vyložím. Přemýšlíme si nějaký útok. To je možná tím duem, čím to soupeř podskočí. No, tou 2-3 to nepotřebuju. A myš ve hře se mi hodí, protože tam mám ten discard, který aspoň udělá survival 2. Tu veverku hrdině pošlu. Tohle blbý, že to ničí Hunter's Talent. Vidíme, bude tam něco ukrutného, jako třeba Viper. To ani ne. Mám tohle, taky není špatný. Tady si líznu, i když bych tím mohl posílit toho vampíra, tak prostě potřebuji něco průrazného. Co tohohle typu, no, akorát, že teďka hrát nechci, když tam má soupeř toho Nettlegarda. No a zase na druhou stranu. Tím zabiju 3-1. Co budu potřebovat totiž někdy zaútočit? A vidíme, no, jestli soupeř bude měnit jako základ, aby mu nepřišly žádný tokeny. Zrovna Forager je dost fajnový, když ten Hunter's Talent asi nebudu levelit ani na ten poslední level. Přemýšlím, jestli je lepší vzít si bytost, anebo ten talent, ale kdyby jsem si vzal Sticky Tongue Sentinela, tak si můžu vrátit Foragera. To mi pak vrátí ten talent, takže budu mít obětost víc. Ale nebude to v tomhle kole. Což si myslím, že asi vadit nebude ani. Je potřeba jít do tlaku. To jo. Se kvalita, karetní výhoda to rozhodli, no. To v tom sealedu hodně podstatný. Je tady další zápas, zatím 3-0. Tady s tím skvělým černozeleným balíkem plným karetní výhody a silných karet. Zahraju v prvním Overseera, ve druhém si nechám na Saver, abych mohl zaútočit za jedna a vyložit toho Warlocka. Pokud soupeř dá věc, která nebude mít samozřejmě 3 do obrany, to by mě vypeklo.
S tím, že alternativa je vyložit teďka kotlík a ve třetím vyložit Vipera. Ale obětovat tři permanenty dobrý za to, abych ho vyložilo trochu dřív, si myslím, že za to nestojí. Protože teďka už budu vědět, jak na tom jsem. Budu se moc líp rozhodovat, co provedu soupeři. To je docela brutální. Já trošku se bojím tohodle. Ale zároveň mi vadí tady to. A teď už toho Vipera vyložím. Vipera, to jo, tak to bylo dobrý draw. No, je to jako otázka, no. A asi to vyložím. Vemu soupeři tohle, že kdyby si líst černou, jak je to dost nepříjemný. Jako teď, jestli si lízne další zem, tak samozřejmě zahraje rebita a tady si vyrobí token, přidá si lízne si kartu a bude to blbý, ale furt si myslím, že lepší, než kdyby si líznul černou a zahodil mi toho Vipera. Vzal si teda toho Vipera, nezahodil. To neblokuju. No a teďka je to otázka, to jestli fakt toho Vipera chci vůbec hrát. Bych obětoval dva Warlocky. A Warlocky, líznul bych si za toho Overseera, ale když by soupeř nezautočil, tak já stejně nebudu moc nějak dobře útočit. To vyložím. Takhle. Ještě furt si můžu líznout. Ještě to není králík. Furt si můžu líznout discard. Jestli soupeř pošle oba dva. To tak možná. Podskakovat? No, tak teď podskakovat určitě nebudu. No, tady ten soupeř dost potrápí teďka, když může si tady vyrobit samozřejmě toho tokena, ale uvidíme, jestli zaplatí 4 životy. No s tím, že když zaútočí, tak soupeř už bude muset platit 8 životů. Když pošlu oba, soupeř vyrobí token. Podskočí to dvěma.
No, i když možná, že jsem asi se ukvapil, protože nebude muset ani podskakovat. Takže to byla určitě chyba. No, tak snad mě to nevytrestá, jakože soupeř nebude mi trimoval žádnej. Ajajaj, nechává na vrchu, no, tak to je blbý. No, tohle je nepříjemný. Soupeř lízne kartu, to tady zvětší brutálně toho Mightcallera, no, tak to je dost pekelný kolo. Ten útok byl hodně ukvapený. Pošle oba. Když tohle pošlu, tak to nic pořádně neudělá. Můžu si vrátit Varlocka sentinelem, soupeři zahodit jednu kartu. Nebo můžu vyložit kotlík. Můžu vyložit kotlík a vrátit si něco ze hřbitova. Tohle zaš tolik nedělá. No. Se toho Varlocka si vrátím. Aspoň soupeř přijde o jednu kartu. Vypadá to, že to je nějaký non-land. Takže tu zemi by možná vyložil, když těžko říct. Ale jestli si bude nechávat ten Crump and Get It, tak nikdy nebudu mít žádný dobrý blok. Tak evidentně má tu ještě něco lepšího, jo. Zajímalo, co se stane, když to pošlu. Stane se to, že o něj přijdu, ale to mi asi ani tolik vadit nebude, si myslím. A donutím soupeře obětovat nějaký životy. V ideálním případě... jestli má další Crump and Get It, tak je to hodně zlý. To až tak špatný nebylo, ale má něco lepšího teda tím pádem. To je zajímavý. No, teď je otázka. No, asi budu muset zabít toho králíka. Pokud bych zautočil tím Warlockem, soupeř by nic neměl. To jak to naštěstí dopadlo, ale hrál jsem to asi až moc na riziko, si myslím, v určitý momenty. Je další zápas, zatím 4-0, tady s tím černozeleným balíkem, který je plný karetní výhody. Mám to groto, si myslím, že si klidně můžu pošetřit. A
A to se zbavím, abych nebyl pod tlakem. A protože to v té bílo-červené jedna z mála věcí, která dokáže dělat karetní výhodu. Jo. A kolik to je smutný, tak ho teďka zahraju a dělám z toho 4-3, no hlavně protože jsem si líznul ten Hunter's Talent, tak doufám, že mi ho soupeř nezabije. A dobrý, to blokovat určitě nebudu. No, když teď jsem to asi měl blokovat, si myslím, že to zbytečně přijdu o 4 životy. To byla chyba. No a teďka můžu vyložit sentinela. Asi jo. Super se bude snažit zabít mi obě ty bytosti. Točit nebudu, ale jestli se teďka něco zacílí, dá si do hry bytost. A já nebudu mít nic ve stole, na stole, abych to sestřelil, tak nic moc teda. Jo, tak tohle je blbý, no. Protože teď si může něco najít v 5 kartách nějakou bytost, ale tak... Třeba tam nic nebude mít. To blokovat nemůžu. Potřebuju nějaký bytosti ve hře. Stargaze nic moc. No, teď to bude hodně záležet na tom, jestli si lízneš 4manovku, nelíznul. Tak jako pořád mám dobrý bloky celkem. Jsou tady přesně vyznačený. Tady sort 2. No, tohle zahraju, protože kdyby soupeř vyložil nějakou větší bytost, tak ať mám removal. Snad to nebude něco s hejstem, co by mohl posílit tím Bravekin duem. Ten Stargaze mám na ten. Ten ještě budu muset našetřit nějaký životy. No, to by bylo v pohodě. Se asi... No, můžu zahrát buď to Foragera, nebo dát Warlocka a přidat si 3 životy. Ale radši si zahraju Foragera a vrátím si Sticky Tongue Sentinela. Nechám si tam to duo, aby jsem mohl si přidat případně životy někdy v budoucnu. Jako tady blokuju všechno. Kdybych si líznul. Zelenou bylo by to fajn. Tady samozřejmě se mohl to odpálit tím kotlíkem, ale... Ale radši se to vrátím, aby soupeř musel útočit. Jo, dostanu za 4. To je otázka, jestli to měnit. Když to nevyměním, dostanu za 4, budu mít 2. A to blokovat nebudu, přerimovalu mám dost, tohle zahraju. Radši si hned přidám a myslím, že klidně můžu útočit. Jestli má soupeř něco s hejstem, tak to bude blbý, ale
To prase s hejstem by bylo nepříjemný za bůro. Ale taky dost. Dost zlý. Tady máme. Můžu se vrátit Foragera. Tady to vylevluju a já zase, zase tady mám na ruce skvělý discard. No, tohle hnedka zahraju, kdyby soupeř měl nějaké posilování nebo něco, tak nechci riskovat. Přiložím i Varloka, aby jsem soupeře příští kolo zabíjel a uvidím, co si lízne. No, to kvalita zase zvládla. To balík mě drží celkem solidně, když teď to chtělo driftu zelenou určitě. Tak je tady další kolo, zatím 5-0. A jde s tím černozeleným balíkem. No, Forest by se určitě hodil. Ale jestli nepřijde, tak možná vyložím toho bodyguarda jako 2-1. No, i když si potřeba nebude, uvidíme. Jo. Chtělo něco. Cashcrap je dobrý určitě s tím bodyguardem. To každopádně. Tyjo, Warlock ještě přišel, když soupeř nemá dvojdrop. To je teda přísný, jak mi to balíček servíruje. Tak tohle určitě nechci, aby si soupeř zahrál. Ale mi bude dávat dost damage. Toto já ani nevím, jestli to hrát jako 4-3, která si naběhne toho Sonar Strikeu. A zase, jestli soupeř vyloží to duo, tak ten 1-1 token mě asi nevytrhne, si myslím. No, jako ruka. Ruka není závratná, ale jeden Stargaze a je to krása. Ty další svampy rozhodně nepotřebuju. Tady soupeři nabídnu ten, ať si zahraje ten Sonar Strike, jestli chce. Asi vadit nebude. Jestli teďka nelízne tu zelenou na to duo, tak by to měl být celkem v pohodě, si myslím. Ale jestli teďka přemýšlel, tak jestli možná, že má Cramp and Get It.
Tohle mi dá hodně damage, je blbý, že? Ať udělám cokoliv. Myslím si, že musím zabít to duo. Protože by soupeř líznul zemi, dal mu plus jedna žeton, nebo ho nechal fightovat, tak je to blbý. Samozřejmě ten žeton může dát sem, ale... teda lítačka. Lítačka je nepříjemná. Forager mohl vrátit to jo, cokoliv. Klasy blokovat nebude. Myslím, že musím vyložit toho Harbingera. Že toho soupeř aspoň nemůže pofajtovat. Je výhoda. Protože má detach. No, ale pořád nic moc, ale dobrý, že mám toho Foragera, můžu si něco případně vrátit, ale nevím, jestli na to budu mít dostatek času. No, tak jestli teďka dá další lítačku, tak je to v klidu. Může fajtit ještě toho bodyguarda. Jasný. To duo nevadí. Když příští kolo dostane žetonek od té lítačky. Bodyguard útočit musí. Jestli má Cramp and Get It, tak to bude blbý. No ale je lepší, když to vymění s tím Bushy Bodyguardem, než kdyby to měnil s tím Harbingerem nějakým způsobem. No. Uvidíme. Teďka to v podstatě... V podstatě jedno, co zahrou, protože jestli má Cramp and Get It, tak mi nepomůže nic. Ale znamenalo by to, že pořád ten Harbinger drží ten vzduch nějakým způsobem. Asi budu moct zahrát Foragera a vrátit si kotlík a uvidíme.
to tohle vyložím, i když soupeř má dobrý cíl na fight, ale to nevadí. Si vrátím kotlík, který můžu příští kolo vyložit a hnedka použít. Že jedné lítačky se zbavím. No, budu mít tady velkou pozemní armádu, no, tak uvidíme. Super má zase velkou vzdušnou armádu, která často bývá lepší než ta pozemní. No, to je to teďka hodně o tom, co si kdo lízne. Co si budem povídat? To ten detečák to tam hodně drží. To kdyby se soupeř zbavil, tak bych to neviděl moc růžově. A toho overseera si myslím, že se taky musí pomalu zbavit, protože jestli mi každý kolo lízne kartu za ten food, tak je to dost velká hrozba. Ale je dost možný, že soupeře donutí, aby celý kolo zabil tím, že zahraje to zabíjení zelený, ten removal, abych si nemohl ty karty lízat. To jestli to pošle, tak ne, poslal. No. Tohle je přísný. To jo, tohle je dost nepříjemný. Kdyby potřeboval Hunter's Talent. Jo, ti otázka? Otázka, co provedu? Jestli si budu lízat karty, nebo jestli... No, asi tohle použít musím. Aby se mohl útočit a soupeři jsem nějak hrozil. Aby nic neudělal. Jako jestli si lízne zelenou, tak to bude dost špatný samozřejmě. Jak říkám, protože něco pofajtí. Si toho overseera, to nebudu moc blokovat tím Harbingerem, protože vyleveluje ten talent. A je to o tom, aby jsem si líznul removal. Ideálně asi svůj Hunter's talent. Tohle vyložím, to. Jako můžu jet za jedna tady. Když pojedu za jedna, když soupeř pojede za 9. No, budu si muset něco líznout teďka. Urychleně. A tohle nic nedělá, to je v pohodě. Tohle je nepříjemný. No, tohle kolo rozhodne, co si líznu. Mělo by to něco brutálního. No, Forest není úplně dobrý. Když pošlu hrbolezeckou veverku, super asi blokovat nebude, si myslím.
Uvidíme. Třeba to blokne, protože se bojí. Tak super, to má dost přísný ten balík. Co si budem povídat? Respektive, jako má to dost dobrý, ještě mu to přišlo ideálně, že se zastavil na těch 6, přesně kolik potřeboval, zatím, co já si tady lížu, země o 106. A líznul jsem si jenom jeden rimoval, no dva takový pochybnější rimovaly. Ale blbý, že teďka mě může zabít v tomhle kole, když to pošle všechno. Když bude odvážný, Shrike Force pojede za 8. Tak není odvážný naštěstí. By ho mohlo vytrestat. Třeba to neblokne. Zajímavý blok. No. Nevím, jestli jsem se na hru spíš neměl tím kotlíkem zbavit z téhle lítačky, protože tam mi vadí fakt ze všeho nejvíc. Co tady? Evidentně jsem soupeři žádný damage nedal. Třeba se bude bát a nezautočí. Tak to možná bylo o tom zbavit se té lítačky z Vigilance. To bylo, asi jsem to nezahrál úplně přesně, jako vyhratelný to asi bylo, kdybych zabil tu druhou lítačku. A zase bych nemohl útočit, těžko říct. Tak je tady další kolo, 5-1, s balíkem, který je super, ruka, která je fajnová, teď by to chtěla teda tu zelenou, abych mohl zahrát toho Pont Profeta, jinak budu muset zahrát toho bodyguarda, toho asi zahraju si myslím. Tak naštěstí nemusím a zahraju orátora. Stargaze. V téhle hře to asi zahraju hned na 4 manách. To bylo super, to má docela dobrý.
Uvidíme, jestli má nějaký removal, jako asi mít bude, no, ale se nedá nic dělat. No, je otázka, jestli se snažit najít removal, nebo jestli vyložit toho sentinela, ale asi spíš to vidím na nějaký removálek. Forest potřebuju určitě, Svempu nepotřebuju. To je Overseer. Tam asi nikdy neprotlačím na té křivce k svému Warlocka. Příští kolo ho mohl zahrát spolu s tím Pond Profetem. Budu dostávat 4 za kolo. Kambušer není špatný, ale nepřijde mi, že by něco extra řešil. Radši dám nějaký podskokany. On Darkside určitě hrát nebudu. On bude dost důležitý. Tak soupeř mám docela přísný. Bude důležitý tohle kolo. Ještě, že tohle si vracet nebude. No. Je plno možností. Můžu všim bloknout toho asasina. Vstanu to za 5, budu mít 3. Tohle příští kolo toho asasina může vrátit. Můžu double bloknout tady toho a doufat, že soupeř nic nemá. Však je možnost. Myslím, že soupeř se ho příští kolo může vrátit. Uvidíme. Asi to není dobrý. Nějaké možnosti tady pořád jsou. Musím se zbavit tý Zoralín. Tak Bushi Bodyguard bude dobrý. Tam je otázka. Musím si vyrobit 4 kovou. No, uvidíme, co se stane tohle kolo. Utočit určitě nebudu, nějaký chump blockery na toho Swarma mám. Jestli mi soupeř removal, tak prohraju, ale tak se nedá nic dělat.
Duo. Duo je dost zlý. Potřeba přidat nějak životy. A útočit asi nebudu. No, nebudu nebo budu. Mám tohle pošlu, abych aspoň dával nějaký damage. Chám si na cash grab a na toho ambushera. Třeba soupeře nalákám, aby zabil. Toho Sticky Tongue Sentinela. Podívám se takhle do hřbitova, aby si myslel, že jsem se blbě podíval, co to dělá. No, teď musím... Teď musím doufat, že si tady tím najdu. Veverku. Můžu si nějakou veverku vrátit? No, mohl bych si vrátit bodyguarda, ale... No, tohle by to mohlo nakopnout trošku. Jo, teď nevím, jestli zahrát toho Warlocka. Tak soupeři zahodil tu jednu kartu. No, přitlačím. Ten klok musí být velký. Tohle duo. Co? Tam něco na lítačky. Jo. Tam Sticky Tongue Sentinela, anebo tamhle toho Harbingera. No, bude to o tom, jestli si soupeř lízne removal. Že asi tady nic lepšího než toho Sticky Tongue Sentinela stejně nemám. Na příští kolo aspoň budu mít ten talent. Uvidíme, no. Tak snad nic nemá. Tak pohoda. To jo. Těsná hra, no. Je tady možná finálový zápas. Mám 6-1. Že mám dva pokusy na to udělat výhru, abych se dostal do druhého dne. Tady ten forest nechci, protože potřebuji fakt líznout tu svampu. Ale dobrý, že můžu zahrát to duo ve druhém, případně pak je toho overseera. Tady to, když budu hrát okolo pomalejc, tak... Hold, budu hrát okolo pomalejc. A ten forest, když zaručuje to, že okolo pomalejc bych zahrál cokoliv, tak... No, to už mají lidi docela dobrý karty. Chtěl by to svampu.
A zahraju kotlík. Bych se někdy náhodou dostal na pátou manu, tak bych to mohl použít. A jako toho Warlocka zahraju, ale značený z toho nejsem, to ještě má soupeř. Takovýhle věci, to jo. No, uvidím, co předvede. Může útočit oběma příští kolo. Si bude nechávat na toho anděla, si myslím. Už by pofajtil. Přiložil veverku. Těžko říct. No, tak teďka už mi nic nepomůže, to, tak ještě, že pak budu mít jeden pokus. Tak je tady poslední zápas, ruku nechávám, mám 6-2, takže hraju o postup, je to strašný. Tady toho se nikdy nezbavím. Prostě je strašný. Ty poslední dva zápasy jsou dost pekelný. To soupeřům chodí brutálně, ještě jsou na play. Jinak by to bylo úplně v pohodě. Teď to budu muset vyhalovat nějak na toho Vipera. Tohle blokovat nebudu. Jsi se měl zahrát spíš to duo, si myslím. Že bych měl na forage. To se nebude tak zásadní. A tohle zahraju. Zautočím si, přepodskakovat nechci a příští kolo můžu vyložit buď to Vipera, nebo čekat s tím Ambusherem, což asi bude lepší, si myslím. Ale těžko říct. Záleží, co soupeř vymyslí. Já toho Vipera hrát nebudu, protože jestli má removal, tak by to bylo strašlivý. Uvidíme. Příští kolo můžu zahrát. Můžu zahrát Foragera a Duo. Ať se stane cokoliv. Já nevím, co udělám, když soupeř pošle oba dva. No, zahraju tohodle a budu doufat, že soupeř zvětší, tak bude 3-4. Což mi nevadí. Jestli bude mi další removal, tak to už celkem vadí. No.
To teď nevím. Nakolik si věřím s tím Viperem? Když ho vyložím, soupeř nic mít nebude. Pořád může tady něco zabít. To si myslím, že bude trošku jistější. Ale úplně jistý si nejsem. Si obětovat food, anebo přitom dá haste. Spíš zahodím kartu. Doufám, že nemá ještě Scales of Shale. A to teďka nemá tři lizardy. Tohle bylo dost zvláštní. Bylo hodně podezřelý, že to neposlal. Jo. Můžu zahrát Harbingera, který je fajnovej. Nebo Vipera. A doufat, no, že soupeř nemá removal. Chci nechá dát za 4. Ještě kolo můžu zautočit. Už bude muset podskakovat. To nejhorší by bylo, kdyby měl lítací duo. A tohle. A ještě není tak strašný. Si myslím, že toho Vipera pošlu příští kolo. A to tenhle útok je hodně podezřelý, to znamená, co by mohl soupeř mít? Mohl by mít Skyly určitě. Když to udělám takhle, tak co se stane? Tady posílí. Mělo být v pohodě takhle. Může dát všem dva dopředu, ale to stejně nevadí. Tak nevím. Nevím, co se na mě chystá. Je to může dát za 3 tomu Viperovi a posílit si Hired Claw. To jsem zvědavý, co má za trik soupeř. Tak Skyl si měl. Jo, zároveň ví, že mám toho ambushera, toho zahraju, protože to určitě potřebovat budu. Přemýšlím, když zautočím Viperem, co se může pokazit. Si nic.
Jako super, stejně, když se lízne lítačku, jak mě zabíjí. Když se lízne removal, tak to je v pohodě. Když se lízne kradení bytosti, jak jsem mrtvý každopádně. No, tohle nevadí. Takže v pohodě. Jo, tak těsně, ale dopadlo to, takže vstup do druhého dne Arena Open na druhý pokus. Jsem rád, že tím nebudu trávit tolik času a těším se na zítřejší drafty. Tak vždycky drafty, kde jde o hodně, tak ty jsou nejlepší. Tam to fakt chce hrát dobře. Ještě jednou se podívám na ten balík, protože to je taková ukázka toho, že prostě ta černozelená často je to nejlepší, co v tom půlu máte, protože má obecně nejlepší karty, co se týká uncommonů, jako je ten Hunter's Talent, anebo i ty Warlocky, toho Ambushera, tak pak nějaký removal, i když tady toho removalu bylo teda poměrně málo, tak to byla jediná nevýhoda tohohle balíku, že tady nebyl dostatek removalu, ale i tak jsem šel tady do té kombinace, kde prostě byly ty silné karty. Jinak, co bylo vidět u soupeřů, tak zase soupeř, co měl dvakrát Hunter's Talent, ještě mu to přišlo ideálně, tak silná karta, ten zelený talent taky brutální ve třetím kole, se to skoro nedá porazit. A ty hry o postup už jsou pak takový, no, že už tam lidi mají lepší balíky, protože to páruje tím způsobem podle výher v ideálním případě. No, jinak tady si myslím, že k tomu není až tolik co dodat, mimo to, že jsem hrál ten discard, který dost často teda nevypadal úplně dobře, ale v těch chvílích, kdy ten discard nebyl dobrý, tak ta hra byla o tom, že jsem i přesto, že jsem tam neměl tu kartu, jak jsem tu situaci na stole dokázal ustát a kdyby soupeř měl něco v ruce, tak mu to zahodím vlastně dvě karty tady z toho a tu situaci na stole vyřeším taky, takže to bylo v pohodě. Jinak ten Viper samozřejmě brutální, tohle jsem si nezahrál, ale v balíku, kde jsou věci tady toho typu, který zvláště s tou kopií třeba můžou být dobrý, tak se to určitě hodí. Jinak tady ten removal určitě bych hrál vždycky. Lízání karet je taky potřeba. Když to stojí životy, tak to za to stojí před ty sieldy. Když tam není nějaký brutální nástup, který je možný klidně díky těm talentům, nebo že tam jsou nějaké ty lepší bytosti, určitě je to možný, ale většinou je to fakt o tom, že tu hru dokážete nějak ustát, když máte v tom balíku removal nebo vlastní bytosti a pak je to o té karetní výhodě. Takže tady ty věci, co dělají dva za jedna všechny, tak jsou dobrý prostě. No. Takže tak, toť bylo k tomu sieldu. Co si myslím, že je tady strategie, která je jako nejhorší, tak jsou ty útoční balíky bez karetní výhody, ale pokud v tom půlu samozřejmě nemáte nic lepšího, tak to někdy zkusit musíte. Lepší teda je jít do šířky, než jít na ty myši, třeba červeno-bílý, který si posilují jednu bytost, protože lidi mají hodně toho spot removalu, spíš než ten plošnej, takže když hrajete nějaký králičí tokeny, tak třeba nemusíte ani zahrát za celou hru removal nebo karetní výhodu, prostě hrajete tokeny po křivce, pak dáte ten Rabbit Assault a soupeře prostě přejedete na to množství. Ale jinak ty balíky vypadají podobně tomuhle, že je tam prostě removal, karetní výhoda a takhle se vyhrávají ty hry. Takže tak, zítra se těším na draft, ze kterého taky přinesu záznam. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte si odběr. Napište třeba, jak jste sami dopadli v prvním dni tady toho Arena Open, jestli se vám podařilo kvalifikovat, jak se chystáte na zítra a já se budu těšit u draftovacího videa.